Dolný Benešov se stal místem setkání fotbalových hráčů a ostatních nadšenců a příznivců. Za zvuku fanfár nastoupili hráči reprezentující duchovní část naší společnosti a místní fotbaloví nadšenci. Máme šestý ročník fotbalového zápasu kněží ostravsko-opavské dieceze proti chlapům z Kolovratu. To jsou místní muži, kteří se scházejí a hrají fotbal. Slavnostní výkop provedl starosta města. Je to nádherná akce, protože přišlo hodně lidí, máme nádherné počasí, nádherné výkony, takže zatím se doufám nikdo nezranil, takže všechno funguje tak, jak má. Kněží nejsou moc sehraní, protože každý je z jiné části diecéze, ale přesto se snažili podat velmi solidní výkon. V rychlém zápase nebyla nouze o přihrávky, mnoho práce měli i brankáři, přesto míč několikrát skončil v kase. Turnaj přihlíželi desítky diváků, kteří verbálně hodnotili jednotlivé výkony a potleskem odměňovali každý vstřelený gól. A především zase děkuji divákům, že přišli v hojném počtu, protože je to takové něco, co táhne lidi, aby prostě viděli přátelskou akci, která má hlavu a patu a svoji tradici. Za to moc děkuju. Součástí turnaje byly i zápasy mladších fotbalistů. Svůj předvedli také ženy, a to nejen z hostitelského města. Když jsme začínali, tak jsme chtěli, aby na začátku celého toho setkání hráli proti sobě děti z farnosti, kteří nějak třeba ministrují nebo cokoliv. Letos jsme poprvé změnili, hráli děti, které hrají za žáky, prostě pod místním fotbalovým klubem. Takže to byla vlastně už střetnutí starších a mladších žáků namíchaných vzájemně a bylo to moc hezké. V zápase žen provedla slavnostní výkop samozřejmě žena, a to starostka Kravař, jakožto čestný host. Ženské týmy předvedly týmovou spolupráci a také velkou obratnost a fotbalovou dravost. Vyšli jsme z Dolního Benešova Zábřehu dál za hranice našeho města, naší vesnice zábřežské, nebo jako součástí města Dolní Benešov. Vyzvali jsme ženy z Bohuslavic prostě vyjít ven, setkat se, zahrát si fotbal, nebo takový ten prostě, co ženy umí. A je to moc příjemné vidět, že prostě lidé přijdou taky se podívat a pozbudit tyto svoje prostě občanky. Hráli ženy z Bohuslavic, ty byly vyzvány ženami z Dolního Benešova a Zábřehu, které tvořily společný manšaft. Rovněž průběh jejich hry byl doprovázen hlasitým povzbuzováním diváků. Je tady vidět velké množství lidí, kteří to pojali jako výlet, je tady velké množství kol, je tu hudba, je tu občerstvení. Lidé se učí nesedět doma, zvednout svůj zadek a přijít. A není ani podstatné, kdo vyhraje. Tady je podstatné, že jsme se sešli, pobavili a něco dobrého vypili, snědli a hlavně podpořili každý svůj manšaft. Fotbalová utkání byla především sportovního charakteru, ovšem dalším cílem setkání bylo, aby lidé vyšli ze svých domovů, popovídali si a zažili veselé společné chvíle. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.